Dámy a pánové, v dnešním kratším videu si projdeme všechny informace ohledně Flakes Power, spolupráce ve Fortniteu, Cup, kde můžete získat zadarmo skin, ale i další odměny. Jestli se vám takovýhle kratší videjka informativní líbí, díky moc, když zanecháte like, odběr, jestli jste nový a pojďme na to. Byl teda oficiálně oznámený Flakes Power skin a budete ho moc získat dopředu, což si řekneme hned první, v turnaji. Tenhle ten turnaj už bude 23. to znamená zítra. Bude to v Duo Zero Build turnaji. Můžeš vyhrát Flakes Power Outfit, můžeš vyhrát Electric Crescent Pickaxe a Electro Baťoch a ještě, myslím, že tam je právě emote, to má takovou tu transformaci na ten druhý styl, který můžeš vidět hned nahoře. Ale co je důležitý, jak jsem říkal, je to teda duo. Jestli dáš 8 bodů, dostaneš Flakes Tuck Spray. Ten můžete vidět tady. Takže spray je za 8 bodů. A právě za, jak tady píšou, za 16 bodů, tak je hello hello emoticon. Jo, takže to je tohleto. Takže to jsou dvě free odměny. Stačí, když dáte 8 a 16 bodů, je to trochu víc, ale myslím, že pohodička. Jak jsem říkal, tenhle turnaj je teda 23. Pojďme se pojet teď nahoru, zpátky. V shopu bude 26. Takže je to potvrzený, bude v shopu až v neděli. Co je důležitý říct, tak tenhle ten skin si budete moct koupit pouze v bundlu za typu 2000, 1500, 1800 V-Bucks. Bude to jenom v jednom bundlu, nebudeš to moct koupit zvlášť. Pojďme se na to podívat, ale co tohle obsahuje. Máme tady teda ten skin, máme tam dále Phantom Power Style, což ten vedle, ten vypadá suprově. Tady si mimochodem můžeme ukázat, jak to právě se mění, tohle super, že tady dali. Takže takhle to vypadá. Máte tam tady dále emote, díky kterému se transformuje. Máme tam potom dále právě Electro Crest Baťoch a Electric Crescent Pickaxe, snad to říkám dobře. Vypadá to suprově, schválně mi napište názor, jak se vám líbí. A teď se teda ještě vrátím k tomu turnaji. Zde teď budeš moct vidět bodování. Je to standardní Victory 25, to nebudu řešit. Můžete hrát pouze jeden region, to je důležité říct. Tady máte všechny bodování, nebo spíš bodování, kolik budeš potřebovat bodů na to, aby si tenhle ten skin získal. Na Evropě to je 1500. Můžeš se rozhodnout, jaký region budeš chtít hrát, na kterým ten skin zkusíš získat. Když zahraješ právě jednu hru třeba na Middle Eastě, tak Evropu potom už hrát nemůžeš. Takže jak vidíš, Evropa je top 1500, dostaneš právě ten outfit, pickaxe, prostě celý set, co když tak potom bude deal v shopu právě v neděli. Jestli chceš hrát NEAST, musíš dát top 1000, což Duo Zero Buildy, co tam pohodička, pak tam máme NLS, což je 500, máme tam Brazílii, to je taky 500, a mimochodem pod tím je právě 16 bodů ten emotikon a 8 bodů spray. Myslím, že tam ještě v souboru hry byl jeden emotikon, ten možná bude dávat za dropy nebo něco za takovýho, nebo ještě se potom vrátíme, jestli tam náhodou není něco s creative mapou. Pak tam máme teda ještě Asii, což je top 300, to je právě ráno, a Oceánie, která je taky ráno. Když tak byste chtěli zkusit Middle East, tak Middle East je top 300, ten právě před Evropou. A tady je právě ještě napsáno, že bundle měl stát $14, když to tak vezmeme, tisíc bucks stojí $8, tím pádem tohle by mohlo stát nějakých maximálně 2000 celý set. Vrátím se ještě k tomu kreativu. Má tady být nějaká kreativ mapa, jak můžeme vidět, red versus blue, ale nejsem si jistý, jestli tam je právě napsáno, tady asi není. Není k tomu napsáno právě ten bonusový emotikon, než takhle vyšel trailer, který si můžeme pustit. Já si myslím, že jsme prošli úplně všechno to nejdůležitější, schválně mi napište, jestli se zúčastníte, doporučuju, jsou tam ty free věci, skin můžete vyhrát, takže tohle je podle mě parádička. A jo, my se uvidíme u dalšího videa z Fortniteu, jestli jste byli noví, díky moc, když zanecháte ten odběr, a my se uvidíme u dalšího videa. Zatím ahoj.